už je, Pavle, Kuča už je. Já. Pojď. Dělej! Tak nám skončilo druhé čtvrtfinále. Opava vítězí. Police nám končí. Ale počkají si na cenu. A budou pískat samozřejmě. Je to škoda, protože ten vlak. My to nejtupější nohy dva, který by za odměnu. Nebo ponudu. Nechci ty čtyři volony. Který letí přijde do nás. Páro! Takže pískaj! Pískaj! Ano, hovíte ty, ale já nevím, kde mám, kde je to píská, Ale
vidíme. Thank you.
se nerozčí, že se rozkuduje. Ahoj, se nám rozhýbá, že lidá, pojď. Ne, vole.